Zastupitelé Rožnova pod Radhoštěm projednávali na prosincovém zasedání návrh rozpočtu města na příští rok. Příjmy i výdaje mají být podle předpokladů historicky rekordní. Plánované navyšování nákladů na mzdy úředníků radnice musel vysvětlovat tajemník Roman Hepp. Oproti letošnímu roku by se měly náklady zvednout o více než 11 milionů. O nutnosti přidat co nejvíce na mzdách úředníků nakonec většinu zastupitelů přesvědčil. Taková konkurence je dneska firem velkých nadnárodních, ale i firem, které jsou jako menší ve městech, že na radnice dneska se nehlásí specialisté. A to je veliký problém i města Rožnova. Doufám, že se to časem podaří toto vyřešit. Rozpočet města byl nakonec schválen. Rožnov bude hospodařit s 516,5 miliony na stránce výdajů i příjmů. Proti této podobě rozpočtu hlasovala zastupitelka Markéta Blinková. My samozřejmě docela rozvadí, že investice, které byly plánovány v uplynulých letech, se neuskutečnily a přetahují se do tohoto rozpočtu, který je ambiciozní, 105 milionů na investice, ale se obávám, že to dopadne jako ty roky předtím, že budeme mít 80% investic nenaplněných a zase nám zůstanou peníze, které budeme převádět, a to si myslím, že není správná strategie. Rekordní rozpočet v 516 milionech pro Rožnov znamená, že Rožnov je na příští rok v tom matematicky vyrovnaném rozpočtu připravený pro na další výzvy, ať už jsou to v investicích nějakých 105 milionů korun, případně v odkládání si velkých peněz na to, co v Rožnově chystáme v budoucích letech. Kromě nových parkovišť, chodníků nebo hřišť se město chystá investovat například do bezbariérovosti tří základních škol.